Jo. Dobrý den. Vítejte u dnešní pitvy. Jo. Ty vole, Mirku. Jo. Vydrž se dostal. Mirku, si co mě prdel nebo co? Nevidím. Au. To je z monitoru, dámy a pánové. To dělá světlo monitoru. Dobře, tak světlo monitoru říká tady. Jo. Vyhozený ty krámy, co nepotřebujete. No, zapadne display. No tak nějak. Ty to ukáž, to jsou display, co to bude vidět. Kvůli tady. Aby takhle. Chce to vidět? Jo, je. Je to vidět. Tečky tam jsou. Dobrý, tak. Jdeme dál. Takže jdeme dál, milí diváci. O, se zhrává se takhle. Deska. Za chvilku se blížíme k monitoru. Blížíme k krámu. Tak něco říkej o tom. Ne. To budeš muset, protože pit tady normální. Jsem rozdělat rám. Jak je stabil display. Ty krávo. To jak svině. Tak ještě neděl půl. Doma to neskoušíte radši. Tak tady ten chlapec je odborník, to jsem zvolil zpátky z Ameriky. Ne z Ameriky, ale z Prahy, takže to je odborník trochu. Ten umí s počítačema všechno, to umí pitvat všechno, je odborník. To já vím, že on umí tady s těma většíma hodně opatrně. Jste si mohli všimnout v první části. Tak to je pěkný. Plexisklo. To je sklo? Plexisklo. To je normální plexisklo. To je normální plexisklo. No, prostě, bacha, že trochu dolů, aby to nemělo na hezku. Jo, dobrý, je to podíš smyčko, to je super.
Monitor, rozjebaný pěkně. Proti světlu, proti světlu. Ještě vole. No, vidíte, tak je krásný replay. To se stalo mně. No a to je poslední základ dneska. Nějaké kraviny tam jsou, nějaký železný. Plastový. Pěkně plastový, no. Tak to se říkají podložky, takzvaně. No, dobře, podložka dobře. 5. Tohle je nějaká srdčka. To je podložka A, B, C. No, dobře. A tady tomu se nějak říká odborně, ale já nevím jak. To bude se říká je. pexisklo. A tady to je pexisklo. To ukáž, to natočím. To je spíš plast. Pak na headko, Míro, je nemůžu namířit. No. Ježiši, tím že headko, sorry. Tady to je takzvaně... Tady to není LED, tady to je prostě obyčejný monitor. Nevím, jak se to může... Zákaz od monitoru, takhle. To je RAM. Ukáž ještě jenom, ukáž. Takže vidí, ne RAM. No Jak to vypadá blbě monitor. vidět, no můžeš, no. Jo. No, to je polupady, tady to je z toho pecku, to proto takhle to vypadlo z toho. Dobře. Tady z toho vytáhnu ještě ten plast. Bolí. Jako je to před kamerou, jo, hlavně, to je vidět. Výborně. No, tak opravdu potřebujeme nutně. Honem a... Tady to je To je super, je úplně. takzvané stínění. By to svítilo všude. To je takové plast z toho. Opravdu stíní. To je bezvývlazí plast a další kraviny. To je ta deska, bylo to od LG monitoru, od Philips. To je starší to. A teď se můžeme kouknout na tady ten. Tento monitor dostal ránu, vidíte podle těch odtisků. Dostal ránu zřejmě takhle, proto lupnul. Mě přines noťaz, dost výkonný a vytáhli jsme z něho a vyměnili monitor, to je všechno, ale pak si předvedeme ještě jednu pitvu, budeme pitvat noťaz. No a tady ten je krásný luplej. Jo, to prostě dostal bombu takhle sem. Tady to je tam prsty, tak tam jakoby by se nedal ani slepit. Dobrý, vypni. Takže můžeš ještě přišli se nezaučenou odborníku, nebo na těch hadky. Můžeš říct aspoň čau nebo něco. S Bohem. Takže naschledanou, víte. A nezapomeňte, dejte like. To je důležitý, naschle.